Takže na spodní části dalekohledu u kolorového výtahu je skřínka, kde zkontrolujeme teplotu. Hodnota by měla být minus 100 stupňů. Na spodní části dalekohledu je krytka, kterou odkrytkujeme. Dbáme, aby na podlaze byla nádobka na tekutý dusík. Pro odkrytkování je nutné použít rukavice. Pak přijedeme s nádobou na tekutý dusík a hadici připojíme na uvolněnou část. Hadici připojíme na odkrytovanou část. Jakmile je hadice připojená, spustíme tekutý dusík. Na pouštění ukončíme v okamžiku, kdy začne tekutý dusík odkapávat do nádoby. Mezitím, co se napouští tekutý dusík, provedeme zápis do knihy, kde je datum, čas, zaznamenaná hodnota a podpis, případně poznámka. Při napouštění dusíku uniká nejprve pára a po naplnění bude odkapávat tekutý dusík. V tu chvíli ukončíme plnění dalekohledu. Thank you.
tuto chvíli se plnění tykutým dusíkem ukončilo a zavíráme nádobu. Je nutné použít rukavice, protože jak uzávěr, tak i přívodní hadice je ojíněna a hrozilo by popálení. Nyní se budeme pokoušet v rukavicích uvolnit konec přívodní hadice. Můžeme to zkusit napřed rukou, pokud to nebude možné, použije se speciální lampa, která vlastně ohřeje konec u závěru. V tuto chvíli probíhá ohřívání závěru. Toto ohřívání může trvat až několik minut, než se závěr zcela uvolní. Závěrem jsme otáčeli směrem doleva. Jakmile je závěr uvolněn, zaklopíme krytku směrem doprava, teda proti směru otáčení hodinových rafiček. Po ukončení těchto prací odvezeme nádobu s tekutým dusíkem do bezpečné vzdálenosti od dalekohledu a zároveň uklidíme i nahřívací pistoli. Nyní zkontrolujeme, zda se nám teplota snižuje. Je to na červeném displeji. V této chvíli displej ukazuje minus 3,2 stupně. Konečná hodnota by měla být minus 100 stupňů.